Pokuta za slušnost, tak řidiči vidí zvýšení postihu za použití výstražných světel jako způsobu poděkování. Využívají je takto například při předjíždění nebo jako omluvu tomu, kdo jede za nimi. Ve správním řízení jim za to ale hrozí pokuta až 5000 korun. Odborníci jen kroutí hlavou a pozastavuje se nad tím i ministr dopravy. Pro spoustu řidičů je poděkování například za puštění jiným řidičem před sebe nebo omluva za omezující manévr samozřejmostí. V očích zákona jde ale o přestupek. Předpisy hovoří zcela jednoznačně, že jsou určená k výstraze, nikoli k děkování. To znamená, že tady samozřejmě rozpor je. Použití výstražných světel jako poděkování, což je na silnicích častou praxí, se považuje za neoprávněné a teoreticky za něj může být udělaná pokuta. Opravdu? Tak to ale dělám, no, tak ale nevím o tom, že se dávají pokuty. To vím, že se to nesmí, no, ale jako tak používá to každý, že jo, takhle. To je asi hloupost. Tak to by ale nemělo být. Blbost teda. Já si myslím, že to je slušnost, když vás někdo pustí a vy mu poděkujete, že jo. Od ledna letošního roku se přitom výše finančního trestu za takové bliknutí dokonce zdvojnásobila. Takže i za pouhé poděkování teď můžete zaplatit až 5000 korun ve správním řízení a na místě 1500. Normální člověk bude kroutit hlavu a říkat si pro boha, proč tohle to vůbec někdo řeší, když se to normálně používá. A lidi naprosto dobře a perfektně dokonce vědí, co to gesto znamená. I v internetových diskuzích si o takovém zákoně řidiči myslí své. Trest za slušnost, to je vrchol arogance. Každým rokem vyšší a vyšší pokuty, a to i za banality. Toho vola, co tohle dal do zákona, bych chtěl potkat osobně. Zákon bere paradoxně s rezervou dokonce i ministr dopravy. Samozřejmě vnímám tohle jako jisté zneužití, ale podle mého soudu v okamžiku, kdy nevzniká škoda, v okamžiku, kdy tím není nikdo oslněn, tak by to neměl být důvod pro sankci. Podobně se pokutuje i kolegialita řidičů, kteří chtějí protijedoucí šoféry varovat blikáním dálkovými světly před policejním radarem. Výmluva, že jste náhodou zavadili opáčku, vám pak nemusí pomoct, a to nejen při varování před radarem. Pak, když někoho pouštím z vedlejší, krátce probliknu dálkovými světly, de facto je to přestupek a mohla by to i pokuta. Když někoho chci třeba pustit nebo chci někomu poděkovat, tak co já udělám vlastně? Vystoupím z auta, půjdu mu to říct, nebo na něho budu mávat z auta, když tam mám zatmavená okna. Místo zablikání výstražnými světly pak může být beztrestnější varianta děkovného gesta, které ukážete rukou vystrčenou z okna. Bohužel řada řidičů ukazuje z okna trochu jiný prst a to už se za děkovné gesto považovat pravděpodobně nedá. Karol Zítka, CNN, Prima News.